Takže zdar lidi, já jsem Extronový, tam jsem dalšího dělal let's play na hru YouTubers Live. Na tuhle tu hru jste se hodně dlouho ptali a pravděpodobně i těšili a teď jsem opět s ní tady, takže doufám, že jste rádi. Jak víte, minulá série skončila kvůli tomu, že se verze této hry opravdu posunula a přibyly nám tady hnedle dva nové typy kanálů. Na co se však podíváme dnes, na to si ještě chvilku počkejte, protože nyní přichází intro. Dámy a pánové, jistě si pamatujete, že přesně toto je mansion, do kterého jednou dospějeme, až budeme slavný youtuber, protože přesně o tom tahle hra je. Tady se budeme snažit vytvořit ten největší a ten nejlepší kanál na celém YouTube. Vůbec. Ale jaký? Asi jakou postavou? A to si ještě chvilku počkejte. V každém případě to byla dlouhá a těžká cesta. Nebo ne? Samozřejmě, že jo. A my na to rádi vzpomínáme. Tohle je totiž náš příběh. To se mi strašně líbí, jak je to retrospektivní. Už jsem to chválil u minulé série. Fakt bomba. Tak, co uděláme za změnu, respektive za dvě velké změny, je, že tentokrát budeme hrát pravděpodobně za ženu, protože jak taky jinak. No už tohle je fešanda. Uí, to se mi líbí, že tady lítají hlasy, ano. No a pokud budeme mít hudební kanál, tak budou lítat klidně i basy pro mě za mě, ale líbí se mi, že v mnoha hrách vlastně, které jsou vydávány v posledních letech, tak se vlasy nehýbou a tady ano. Takže to je cool. Dobře, já už jsem si to trošičku rozmyslel, určitě bych chtěl hrát za černovlasou slečnu, ale nevím, jaké bych jí dal vlasy popravdě. Mohla by... No, může to být celasí, což je docela cool, ale já si myslím, že jí dáme asi takhle cop, tyjo, nebo respektive culík, to by mohlo být fajn a to je možná ještě kratší. Dáme ten kratší culík, to se mi líbí, to je docela dobré. Tak, teďka očička. Červená. Wow, to by mohlo vypadat dost dobře. Hele, dáme jí červená očička. Takováhle, už to milá, nebo takováhle. No v těch bych se utopil, panečku, nebo jí dáme, jako máme, ha? Takováhle očička jí dáme. Tak teďka nějakou pěknou pusinku. O, Dota je pro malý děcka. No, tak dobře. Tak dáme radši tuhle pusinku, nebo tuhle? Tuhle. Ne, počkat, tuhle. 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 No, tak ty pusinky nejsou zrovna moc hezké, ale tahle by mohla docela jít. OK, doufám, že nebude mi teda fousy něco na hlavu. No to ne, to by bylo asi zbytečné. Tak, teďka nějaké tričko nebo blůzku. Máme toho i toho určitě více nežli minulé. A já si myslím, že bychom... Dáme nějakou blůzku? Ne, tohle je naprosto luxusní. Tohle to budete nosit, slečno. A víte mi co? Dáme vám to... Červené? To by se mohlo hodit kočím? A fakticky, že jo? Ale, že by to vypadalo nějak hezky, ta fialová byla dobrá. A ty oči? Co ty zelené? No, vidíte, to vypadá docela dobrý. Dobře. Co kalhoty? Nebo sukně? No já ti nevím, no, ty sukně se mi tady moc nelíbí v téhle. Tohle vypadá dobře. Trošku jako Mickey Mouse, ale velice dobře. Počkat, co ty kalhoty? Hele, omrkneme to. Fialová, modrá, černá klasicky. To by i klidně šlo popravdě. Hnědá, ne? No, zatím necháme takovéhle a případně to můžeme kdykoliv změnit. Ještě zkusíme tedy boty, kdybych dal takovouto béžovou barvu. Tohle by se hodilo krásně k topu, ale nevím, jestli je to nutné úplně ladit. O, no to je tedy póza, slečno. Slečno. Dobře, a co ještě tyhle? No já vám nevím, no. Víte vy co? Já pravděpodobně dám asi jiné kalhoty, protože k tomu nemám ty správné boty. Nebo to necháme takhle? Já vám nevím. Já jsem hrál hodně The Sims, ale bohužel některé věci mi nejdou. A jedině takhle, no, že by to bylo. Modré? Jsou tady nějaké modré boty? No tak to. Tady se asi pravděpodobně ničeho nedočkáme. Víte vy co? Já to zkusím celé přeorganizovat. Tak, oči dáme třeba zelené, kalhoty dáme takové... Hej, to je dobré, to se mi líbí. Tak a boty můžeme zkusit. Jo, já jsem mohl ještě měnit tadyhle barvy bot, to je fajn. Černé? No, to vypadáme jako pěkná štramanda. Dobrý, tak jo, tak tohle by klidně šlo, podpatky si brát nebudeme, ale žádný potasky, taky v tom nechci chodit po pokoji. Teď vybrat osobnost. Já si myslím, že my jsme vždycky jeli tenhle ten romantický styl, takže bychom mohli zkusit něco nového. Nezajímá tě, co si ostatní myslí, studování a učení nových věcí je zábava a je to lehké, jsi skvělý v studování. To by se nám mohlo hodit, minimálně na začátku hry, kde ještě chodíme do školy.
Ježíš Maria, ale takováhle fešanda, to by přeci ani jinak nešlo než romanticky. Ale teď, dámy a pánové, tip kanálu. Minule, jak víte, jsme měli kanál herní, na to se tedy znovu nepodíváme. A teď si můžeme buď zkusit naši kariéru i zpívat, anebo čekat, jak si to zavaříme. Dámy a pánové, mě je líto, pokud nevyberu ten tip kanálu, který byste si přáli, ale já jsem ten hudební už zkoušel. A je naprosto úděsné, jak ta vaše postava zpívá, je to hrozně otravné a nezlepšuje se to v průběhu úrovní, alespoň teda já jsem to nezažil. Takže si založíme vaření, teda vaří, what the fuck, vaření, ano, založíme si vaření. Víte vy co, já si myslím, že bychom si mohli klidně sebrat takhle nápad od pana Exuperyho, no ale jak se bude jmenovat naše postava, to tedy vážně nevím. Co takhle třeba, Limet. O, no není to krásné, limet, no tak je to hezčí určitě než limetka, nebo citronka, nebo nějaká citronáda, myslím, že takhle by to klidně išlo. Dobrá, jak to začalo? Já si myslím, že bychom klidně mohli tutoriál přeskočit a já bych vám samotnou hru mohl zkusit vysvětlit, pokud si tu minulou sérii nepamatujete. Tohle je tedy náš pokoj, naše postava limet a tohleto je náš počítač, který nám bude určitě poslušně sloužit. OK, já sice nevím, jak se to dělá s tím vařením, ale věřím, že normálně, když jsme vlastně klikali na počítač a šli natáčet, tak teďka klikneme asi na tenhle ten stůl s mikrovlnkou a asi ingredience? Hovězí pečeně, cibule, černý pepř, dobrá. Co takhle prostě nakoupit další ingredience? Proč ne? Peníze máme, tak něco málo nakoupíme a pak se pustíme do samotného vaření. Vypadá to, že máme od všeho něco, což je fajn, tak ještě dokoupíme zásoby, když už jsem teda na to najel. Aha, a tady si můžeme koupit i něco dalšího? Ne, to máme asi naprosto všechno, zatím teda, alespoň určitě se to časem rozšíří, alespoň já tomu věřím. Víte vy co, mohli bychom si pomalu teda asi dohledat nějaké informace, what the fuck? Aha, jo, to jsou informace o našem počítači, já už jsem úplně zapomněl. USB 2 tam byla? USB 2 tam byla, vážně. Jinak tohleto je naše maminka a tohleto mimochodem jsou naše zkoušky, které se nenávratně blíží, takže určitě musíme i studovat, ale teď se pustíme do našeho prvního videa. Hovězí pečeně, medailonek, dušené z cibulí. What the fuck? Krásné skloňování, úplně úžasné. Dobrý, nemůžeme si zatím vybrat žádný jiný recept, nicméně mohli bychom minimálně teďka točit tipy o vaření k tomuhle jídlu, není to zase tak hrozné, popularita 40, není to zlé, nicméně stovka by byla daleko lepší. Nádobí pro přípravu, plastový nůž, o, no nezní to nádherně? A nádobí na vaření? Mámina mikrovlnka. Já si myslím, že tady mají trošku problémy s překladem, protože to není úplně nádobí. Ale nic neříkám, hej, jdeme vařit. Zkontrolujeme, co tady máme za nastavení. V podstatě zatím nic moc, dokud si nepořídíme pořádnou kameru, mikrofon a tak dále, ale věřím, že časem na tom určitě zapracujeme. Se jmény videí si pravděpodobně hrát nebudeme. Tipy o vaření, hovězí pečeně, medailonek, dušené z cibule. What the fuck, duš. Kdybych takhle já pojmenoval video, co byste mi asi na to řekli? Dobře, a jdeme na to. Rozhodl jsi se přidat jinou ingredienci a vysvětluješ proč. Vysvětluju, jo? No tak asi profesionální komentář. Jo, trefil jsem se. Tady je potřeba vlastně odhalit si ty ikonky. Čekání, než budeme moci pokračovat. No tak to asi chce něco vtipného, takže asi něco bláznivého. Jo, trefil jsem se, dobrý. Hezky vrazíme to do mikrovlnky, však mikrovlnka to uvaří, takhle to funguje, ano, ano. Dobrý, a teďka samotná editace, hele, navazuje nám to krásně, to je super úplně. Tak, co chybí našemu videu? Vidím, že bychom mohli zlepšit postprodukci a zlepšíme, já nevím, kulturu, humor, nevím, proč tam jsou ty masky, divadlo možná, a pustíme se do samotného renderu. Zájem o naše první video poměrně je, ale hlavně nám stoupají skilly a to je pro nás důležité. Skóre 8, to není zase tak špatné takhle na začátek, takže publikujeme naše první video. Počkat, viděl jsem dobře, tam byl skill v krájení, vážně. Lol. Dobře, já si myslím, že bychom zatím mohli jít klidně do školy, protože najíst se zatím nepotřebujeme, ale učit se na zkoušky, to by tedy vážně chtělo, minimálně já tu trojku bych to rád dal. Mamince, pokud vím, to taky stačí, protože ona občas přijde do pokoje a zkontroluje vás. Ou, sakra, nestihl jsem komentáře. Nevadí, mrkneme se příště. Ježišmarja, to je tak pěkná baba tohleto, dámy a pánové, a řekněte něco jiného. No tedy, nevadí, v každém případě nápadně podobná mé při... No, dobře, nevadí, vypadá to, že už jsme na tom trochu... Aha, tak zatím ne, ale určitě na tom budeme lépe. Víte vy co? Já si je půjdu schrupnout, potom natočíme další video a potom se skočíme znovu do školy. S penězi na tom nejsme zatím
No vidíte, proč my si nevylepšíme naše vybavení? Proč my si nekoupíme třeba nové nádobí? Hej, Limet, skoč k počítači a mrknem na to. OK, tak jo, to zkusíme Cooking Gadgets. Mísa na míchání, prostě mísa. Dobře, nůž pro začátečníky, lol. What the fuck. Dobře, tak jo, no. Já bych koupil asi tu mísu tedy, to by nemuselo stát zase tolik, 80. A ještě bychom mohli vylepšit počítač, abychom měli o trochu více energie, ne? Já si myslím, že jo. Koupíme si, máme na něco vůbec za 10 dolarů? Asi ne, budeme si muset potom přivydělat pravděpodobně, ale v každém případě teďka skočíme do školy. Cože, naše první video má 400 zhlédnutí? Sakra, dostali jsme snad zakázku od streamu CZ, to je úplně úžasné. A to se mi líbí. A vypadá to, že máme i první vydělaný dolar na YouTube, to už abychom to pomalu danili. OK, wow, kde jsi se naučil tak dobře editovat, jaký program používáš? No to je pěkný komentář, to se mi líbí. Aha, použil by asi jiné přísady? Aha, dobře, OK, nebo minimálně nádobí, protože ta mikrovlnná trouba tam moc nesedí. A Derile, to se mi nelíbilo. No nic, nevadí, v každém případě pokračujeme dál. Já si myslím, že bychom mohli klidně natočit nové video, ale kde my bereme recepty? Kupujeme je na internetu, nebo je my je asi čteme. Vytvořit recept. To si děláte srandu, vy mě tady necháte tvořit recepty. Dobře, vařím určitě pro milovníky masa. Takže tam dáme maso. Dobře. OK. OK, to se mi líbí. A cibule? Maso s cibulí, no není to super. A nemůžu si tam dát ještě? No. Já bych teoreticky mohl, koukám, udělat s cibulí a s pepřem, ale nevidím tam to maso. No, já počítám s tím, že když vařím pro člověky, what the fuck, pro lidi, co mají rádi maso, tak asi maso tam bude 100%, ale nechci to riskovat, takže ať to není úplné fiasko, hodíme tam maso a cibuli, na tom není co zkazit. Dobrý, 4 hvězdičky, jak to pojmenujeme? Steak a la citron. No není to nádhera? Já si myslím, že naprosto. Tak jo, a teďka už jenom pustit se do vaření. Takže nové video, steak a la citron, a stoupá to, bezva, typ videa, typy o vaření. Prostě hoďte maso na pánev a hoďte tam cibuli. Mísa na míchání a mámina mikrovlnná trouba. Nevím teda, jak sakra budeme vařit v troubě na pánvi, ale OK, nic neříkám. Tak jo, pokračovat. Typy o vaření steak a la citron. Přesně tak, jinak by to ani nešlo. Tak jo, video nám frčí, tak proč neudělat další? Rozhodl jsi se přijat jinou ingredienci, profesionální komentář. Hele, ještě nám zbývá jedna energie. Čekání, než budeš moct pokračovat. Bohužel nemůžu vybrat nic, takže toto video bude trošku ustřižené, ale chyběla nám energie, nedá se nic dělat. Neměl jsem vybrat tak náročný komentář hnedka na začátek. Necháme to tedy zatím takhle, alespoň to video budeme dělat kratší dobu a zlepšíme opět tuhle tu kulturu, či co to je, a možná titulek. No víte, když už to samotné video není třeba tak kvalitní, tak proč ten recept nedat alespoň do popisku? A jdeme na render. No vida, krásný. Skore 7, není to tak dobré, zájem o to je asi tak jako minule, ale alespoň jsme si trošičku zlepšili skilly. No vida, náš první vydělaný dolar, to je krásné, můžu se na to nějak podívat? What the fuck? Co to je? No dobře, gratuluji, právě jsi získal druhou úroveň. Když dostanete novou úroveň, můžete odemčít, lol, to se mi líbí, nové nápady, dovednosti, videoklipy a mnohem více předmětů v obchodě. Dobře. Dobrá, to se mi líbí. Můžeme. Aha, hele, přibyla nám energie, takže už se mi nestane, že mi dojde takhle při natáčení, což je fajn. A odemklo se mi rozšířit slovo, což myslím, že je propagace videa placená, takže na to se určitě mrkneme. Můžeme pracovat? Můžeme, ale my budeme studovat, protože za chvilku přijde určitě mamka a bude chtít vědět, jak jsme se připravili na zkoušku a tohle je cool, vidíte, jak se tam. Pardon, pane hodiny, ať jsem zase hodiny. Já jsem jenom chtěl ukázat, jak hrozně se mi líbí, že se tady schromažďují ty recepty. Aha, tak komentáře tedy nic moc. Aha, my jsme asi. No to je díky tomu, že to video bylo takové ustřižené, no tak bohužel ne každý den je posvícení. Aha, co pak je toto? Aha.
Dobře. Můžu tomu takhle věnovat pozornost, jo? To jakoby jsem teďka zaškrtnul, že se na to video chci, nebo na ten komentář chci podívat, jestli jako to vůbec zní rozumně? Skvělé přivítání, jsme si odemkli, to je bezva. No nevím, v každém případě ne každé video je hvězdné, tuplem to první, teda to druhé. Hele, podpoříme to tím, že o tom pokecáme s kamarády, rozšířit slovo, já nevím, share the word, nevím, asi nějaký zvláštní překlad, ale líbí se mi, že se alespoň pokusili. V každém případě, my bychom se mohli jít vyspat, potom se půjdeme určitě najíst a potom zkusíme ještě stvořit nějaký ten nový recept. O co pak to tam visí, nějaké bombardňáky, nebo snad mini shortky, ale je to možné, že tam pan Fližún pověsil svoje mini šortky na hřebík, no je to možné, přeci jenom už se to točí dlouho ta hra, nevadí, tak jo, nese rovnou z lednice, však jak taky jinak, dobrý, jinak já doufám, že máte radost, že jsme se vrátili právě k YouTubers Life, protože je to vlastně úplně úžasná kombinace The Simsu a jak ona se jmenovala ta hra, to nebyl YouTube simulátor, to byl Tube nevím, Tube Tycoon možná? Ano, Tube Tycoon, to bude asi pravděpodobně ono. No nevadí, v každém případě já si myslím, že můžeme navrhnout nový recept, anebo... zkusíme to? Hele, zkusíme to, dáme pro vegetariány a dáme tam cibuli a pepř. No dámy a pánové, nezní to dobře? No, popravdě. Jo, hrozně. A 4 hvězdičky, tak to je dobrý, jak by se to sakra mohlo jmenovat? Já nevím... Pepsonion. Nádhera. Já si myslím, že tohle je úplně nejlepší název prostě pro cibuli s pepřem. Tak jo, takže recept bychom měli. Oj, co pak to bylo? Velmi dobře, tento týden si hodně studoval, no byl jsem dvakrát ve škole za celý týden, to je něco jako já, takže... Nevadí, já si myslím, že peníze teďka řešit nebudeme. O, tak docela dobrý nakonec. OK, tak jo, já si myslím, že bychom mohli klidně nahrát další video, a to konkrétně tedy s naším novým receptem. Steak frčí, hele, ale docela. Ne, my určitě natočíme opět tadyhle hovězí pečení, protože vidíte, že nám stoupá popularita u těch receptů a právě u té pečeně se to vystoupalo až na 82, to by tedy mohlo být opravdu něco, takže tipy o vaření. Budeme to... Hele, tohle to není úplně vhodné, jsme zjistili. Na druhou stranu, tak to bylo u stejku. U těch masových jídel to asi není dobré, takže plastový nůž. A mamina mikrovlnná trouba? No co se dá dělat, zatím nic jiného nemáme. Tohle to všechno zůstane stejné, energie máme opravdu dost, takže to necháme takto. A zkusíme do toho skočit. Dobrý, zamáváme na přivítání. Tohle to je taková krása oproti tomu hudebnímu kanálu, kdybyste věděli, jak nepříjemné je, prostě když mám tam zpívá ta postava. Fuj, špatná ingredience, tak to zkusíme na něco. Ne, vtipně to komentujeme. No, nebylo to úplně ono, no, bohužel. Ochutnáš, co jsi uvařil a je to vynikající. Dobře. Tak jo. A teď jsem se trefil, dobrý, tak tento moment jsem měl být opravdu veselý. No, já jsem se občas nebyl jistý v téhleté hře. Tak jo, teďka to ještě zeditovat a máme to všechno. Navazuje nám to hezky poměrně. Ne dokonale, ale hezky. Tak, teďka zlepšíme postprodukci a opět přidáme titulek. Já vím, že to je titulek, ne popisek, ale stejně já to beru prostě tyhle ty zelené bodíky, jakože si dáme větší práci s popiskem, člověk musí mít trošku fantazii, takové YouTube dračí doupě. Zájem o to není až tak velký, skoro jsme si zlepšili skilly také, já si myslím, že to můžeme úplně v pohodě vydat, však není na škodu, že tam máme o jednom jídle hnedle dva typy, dvě videa, to vážně si myslím, hele, je to teprve naše třetí video, můžeme se klidně opakovat, to nevadí. Tak jo, sice nemáme na tyhle ty daleko lepší youtubery, ale už máme prvních 1000 zhlédnutí, prvních 139 odběratelů a... Aha, tady jde dokonce už koukat i na tu demografii, to nevím ani jestli předtím šlo, to je docela hustý. OK, vypadá to, že to první video bylo daleko lepší než tyhle ty naše současná. Ale to nevadí. Jak říkám, my se klidně můžeme trošičku opakovat, to zase tolik nevadí. V každém případě, já se půjdu určitě vyspat, co pak to tady máme? It's dangerous out there, get this. Dobře, já bohužel nevím, na co je to recenze, teda reference, ale připomíná mi to trošičku takové ty staré automatové hry, pravděpodobně víte, co myslím, jak jste tam létali s tou lodičkou a
No, ani nevím, jak se to jmenovalo, ale víte, co myslím, rozstřelovali jste kameny a různé další vesmírné lodě. Mně se líbí, jak prostě lednička ladí mamince k šatům. Jako, promiňte, ale jak si vybrat barvu ledničky? No přece tak, aby vám ladila k šatům, jak taky jinak. Hele, víte, co bychom mohli zkusit? Sice ten recept ještě není úplně profláklý, ale mohli bychom zkusit natočit... No, já myslím, že videa chvilku necháme, radši si půjdeme něco vydělat, a to konkrétně doručovat noviny? Proč ne, je to na 6 hodin, jak jsme připraveni na ty zkoušky? Za 4, no není to ideální zdaleka, ale na druhou stranu je teprve 9. respektive teďka 10. leden už pomalu, takže ještě máme přece jen 20 dní. Vzhledem k tomu, že já to studuju večer předem, i když teď o prázdninách teda moc ne, tak přeci jenom tohle to je ještě docela poctivá příprava. Dobrý, $35, já bych šel ještě jednou do práce, opět za 35, potom bych se šel vyspat, potom bych se šel najíst a pak bychom mohli jít nakupovat pravděpodobně. Koupíme si úplně nové ingredience, pokud tedy budeme mít možnost, protože něco se nám v obchodě jistě odemklo. A nebo případně nějaké nové vybavení do kuchyně. To by mohlo být totiž fajn. No běž do poštýlky. Už dlouho jsem nesledoval žádnou z ženu, jak spí. No tyjo, ale to je docela i půvabné tohleto. Až na to, že je to tedy v botách, ale na druhou stranu, jestli to jsou nějaké bačkóry, tak to nevá. To je v pohodě. Já věřím, že tady to udržujeme. Koukejte, jak je maminka čistotná. No, utírá si skřínku za skřínkou. No, dej si něco. Co pak to vůbec jíš? Nějaké těstoviny? No to vypadalo jako mrkev s něčím. Já doufám, že aspoň jíme to jídlo, co si uvaříme, protože víte, jak se to říká. Co si navaříš, to si taky sníš. Nebo vylížeš? No, já nevím. Hele, vypadá to, že naše typy o vaření ohledně hovězí pečeně jdou docela na dračku. Dobrá, já si myslím, že bychom si mohli koupit lepší vybavení, protože to, co předvádíme v naší kuchařské show, není úplně nejhorší. Takže proč, sakra, nezlepšit třeba mikrofon a kameru? A abychom si nabrali ještě trošku energie, tak já osobně bych koupil myšku? Klávesnici? Myšku, ať nám zbyde $8 alespoň, protože tolik by mohla stát eventuálně propagace. Ne, to je bohužel 10, tak to se nedá nic dělat, ale dostal jsem e-mail. Vyhrál jsem $20, tak si zaplatíme propagaci rovnou. Dobrý, tohle to bylo docela fajn, máme ještě nějaké oblečení, co bychom si třeba mohli vyzkoušet, nebo tak? Jinak snad vám nevadí, že tohle to celé je bez webky. Já si myslím, že by tady byla docela navíc a mě to alespoň dá o trošku méně práce. Wow. Můžeme si jen tak vzít něco jiného. Proč ne? Mohli bychom se alespoň jednou do epizody převlékat. Co? Ale tohle nám sluší stejně nejvíc. No jo, no ale tak musí si holky asi občas měnit trika, co? Dáme si bílé tričko a dáme si nějaké jiné kaťata. Tohle je docela dobré a boty. Tady musíme zůstat asi u té černé. Já vím, že tam to bylo daleko lepší. Ty ale ty brýle, to jí fakt sekne. Co červené? No, to je taková ošklivá červená. Tohle, co dáme jí ty černé, nebo bílé? Černé. Tohle to necháme, nebudeme jí zatím nějak zdobit, potom jí eventuálně koupím nějaké moc hezké náušnice. Dobrá, necháme to tedy tak, ať si změníme alespoň trošičku náš outfit. Přece jenom, že jsme natočili 3 videa najednou, to by nám ještě někdo uvěří, ale že točíme po nějaké době a chceme poděkovat divákům po pár dnech, to by mohlo znamenat, že přeci jenom nové oblečení uvítají. Velmi dobře, právě máte dovednostní bod. Takže my si odemkneme něco nového, už je to tady. Tak jo, máme jeden dovednostní bodík. Nemůžeme jít zatím nahoru ani dolů. Tenhle smajlík vypadá velice spokojeně, takže co je toto? Recept. Aha. Dobře. Tak jo, tohle by nás mělo naučit tedy využívat nové recepty, jestli jsem to správně pochopil, ať naše nebo cizí, co jsme objevili. No tak proč rovnou nějaký nevytvořit? Můžeme? Maso s pepřem. Jo, my nemáme už cibuli? No já nevím, teda no. A tak jo, tak můžeme to klidně takhle dát, že jo? A pojmenujeme to, no když tam je ten pepř, jak to jenom dát? Páliva, hovězí, papula. Oh yeah, proč ne, no. Dobrá tedy, klikneme sem na novou úroveň, odemkly se nám nějaké nové věci, já si myslím, že bychom se mohli mrknout třeba, hele, mrkneme na nakupování ještě, to bychom mohli stihnout. Co ty na to, Livet? No, dobrá, takže... Mohli bychom nějaké nové ingredience koupit? Fakticky, že jo, koukněte se na to. Mléko.
Co třeba, já nevím, vajíčka, rýže. Dámy a pánové, jestli z tohle všeho budu moci vařit, tak jsem naprosto u vytržení, to je tak úžasné. Tak jo, dobrý. Já si myslím, že tohle by asi pravděpodobně pomalu mohlo stačit, takže si editaci, nebo celkově vlastně jakoukoliv produkci dalších videí necháme na příště. Já vám děkuju za sledování tohle videa. Pokud se vám nové video z nové série YouTubers Life líbilo a rádi byste viděli další epizodu, dejte mi prosím vás vědět, protože já vím, že tahle ta hra je úžasná, že se vám líbila před rokem, ale nevím, jestli jste tu ještě do téhle doby vydrželi, takže mi prosím dejte vědět a já milé rád budu pro vás pokračovat. Díky moc, dobrou noc a uvidíme se příště u YouTubers Life. Čau, čau.